Tvůrčí tým 4. SP uvádí dokument. Homo Strojalis na pokraji vyhynutí. Střední průmyslová škola je místo skýtající mnohá tajemství. Jedno z nich se dnes pokusíme společně poodhalit. Homo Strojalis, neboli člověk strojařský z čeledi Homonidae, žije v budově B. Teritorium nejdominantnějšího kmene tohoto druhu nese název B208. První, čeho si vědci všimli, je jejich místy až přehnaná obrana teritoria. I my jsme se stali při natáčení obětí jejich útoku. Přes všechny komplikace se nám však podařilo dostat k jejich bezprostřední blízkosti. Zálibou člověka strojařského jsou motorová vozidla. Ne vždy je ale schopen dané vozidlo ukočírovat. Může se však spolehnout na své soukmenovce, kteří jsou kdykoliv ochotní pomoct. Právě pozorujeme skupinku mladých samců vyrážející na lov. Homo Strojalis má velice dobře vyvinutý čich, který je zavedl až k jídelně v budově C, kde spatřili svoji kořist. Kuchařka jídelní neměla proti útoku tak velké skupiny predátorů žádnou šanci. A tak si mladí samci odnášejí tučnou kořist. Svůj volný čas tráví člověk strojařský primitivní zábavou. Pro Homo Strojalis je jedna z nejnamáhavějších věcí rozmnožování. Z důvodu absence samiček v tomto kmeni jsou zástupci tohoto druhu nuceni dopomáhat si různými sociálními sítěmi. Na namlouvání partnerek však není moc času. Protože právě přichází náčelník kmene. Náčelník právě zadal domácí úkol. Samci neztrácejí čas a vrhají se do práce. Konstrukce začíná u přemýšlení, ve kterém člověk strojařský moc nevyniká. Při cestě za splněním úkolu objevili Homo Strojalis
důležitý prvek pro přežití. Oheň. Díky ohni si mohou řádně zpracovat potravu a nabrat síly. Stravovací návyky tohoto druhu jsou pozoruhodné. Jeden D. Odevzdání své práce. Vypadá to, že práce dopadla úspěšně a Homo Strojalis má zase dost času na odpočinek a socializaci. Udržet kmen plný mladých samců v tak nehostinném prostředí je velmi obtížné. Pokud však budou i nadále plnit náčelníkovy úkoly, společnými silami přežijí. Dokument připravili Václav Benda, Pavel Barda, Jakub Cimburek, Václav Čeleda, Lukáš Forst, Petr Klíma, Adam Květoň, Bořek Malík, Petr Mareš, Denis Nešvera, Tomáš Novotný, Jakub Pechač, Antonín Průša, David Šlapák, David Šneller, Bohumil Švagr, Lukáš Švec, Adam Touš, Jan Valvoda, Radek Vodráška a Lukáš Zeman. Tvůrčí tým 4. SP v roce 2024.